to vysítí, vole. Popoj do televize! Stop! To půjde do televize! Všetci mě tady serete, vole. To půjde do televize! Já to pozasíš, jak tam takovou televizi bezpečný zapere. Stop! To není rozhovor. To je normální pídání a píďování. Já si to s vámi chci vyřídit podobem. Stop, to nejde! Dáme do Ostravského zhula. Tak vás dotáhnu moje do keřa, to si to slovo vyřídí, vole. A ty chovalé vypej, vole, nebo se taky posuní, vole. A ty je provokuj, vole. Ona, Žádná televize. Funte, ona. Jo. Tohle není normální. Tohle není normální, do prdele pláce. Já si to s vámi chci vyřídit po tohle. A jestli máte nejde do prdele. Jestli máte problém. Kurva, ty faruse, vole. Já nesmím počuní, vole. Tak tě tam zabalíte tvojí kabičkosti, jak vole, tak tě tam zamču, vole, a budeš tam celý týden, vole. Dej tam půl sklepa, vole. Co? Bez sklepa tě tam půl. A piča, já nevím, vole, ta jaká si dělníčka, ale putka tady nesí to ty, vole. A piča, a už mě nesem, jak to Bla. Já nechci být v občanském judu. Budeš slávu. Slávu moci. Budeš bez trpí. Slávu. Trpí jsou Já chci být normální člověk děvčata. Slyšel, máte to televizi. Pojď tohle nevidí, pojď tady. Stop! Konec Flandy. Stop. Konec Frandy. Stop. Do vysílání 26.12.2008. Máme nový rok! Vás tento lázna nosla, tak si to s vámi vyřídí, vole! Ty píce. Takezem, vole! Stop! Tady vole! A popředávám moc hvězdiček jak vuní! Zelená. Červená! Stop! Celá ulica zajebaná. Celá ulica je zajebená zelenou! Svetlama. Jo! Jede auto! Baba, fiti. Bílá? To nemusí být bílá. To není zelená. To je bílá. Tady máme modrou, zelenou, červenou. Zelená. Pustíte, vole! To vyhý, vole, vedle, jo? Bude bílovinný tady. Pustíte, máš. Já už zvednu dom, vole.